a bude si získávat velikou návštěvnickou atraktivitu a pozornost. Já jsem nesmírně rád, že jsme se dohodli také na tom, že jsme nezůstali pouze v naší velké dvoraně, ale že Katarina svojí impulzivností, řekněme, vystoupila z toho baráku, že jsme začali oživovat i ten veřejný prostor před hlavní fasádou Veletržního paláce, kdy už při příchodu jste si mohli všimnout, že ten projekt tam expanduje, nebo možná tam začíná a zve návštěvníka do velké dvorany, kde Katarina připravila malířskou instalaci, která zve návštěvníka k ponoření se do obrazu samotného.